A já vám nyní představím tady toto cvičení, tuto krátkou aktivitu, tak, že ji budu i s vámi praktikovat. A prvním krokem je, že se tady vydáte do přírody, to už je nám celkem jasné, a do nějaké přírody, kde budete mít chviličku klidu a může to být klidně městský park nebo nějaké místo vaše zahrádka a zahrada. V přírodě necháte si prostor sami pro sebe, abyste mohli najít nějaký strom, který se vám bude zdát jako dostatečně pevný, dostatečně stabilní, proto, aby vám mohl tak na 3 až 5 minut udělat oporu a abyste se o něj mohli opřít. Takže vy tady teď vidíte, že se procházím parkem v Brně na Špilberku a prohlížím si stromy. A všechny jsou krásný, určitě, ale ne úplně všechny asi by pro mě byly teď tou pravou oporou. A dovolím si ten prostor nějaké komunikace se stromy. A v ekopsychologii se pracuje i s tím, že když už přijdete do kontaktu s nějakou tou částí vnější krajiny, tak je dobré požádat o svolení a začít s tou krajinou vést takový jako určitý dialog. Jestli se můžete připojit, jestli je to OK, že jdete k tomu stromu a že ho chcete přizvat k té své aktivitě. Když si totiž dovolíme uvolnit v sobě ten prostor, že i příroda je třeba nějakou takovou bytostí, má nějakou svoji energii a nějaký svůj život, tak je to možná jako kdybyste šli k někomu domů, že jo? A tak jako přijde mi respektující a laskavý požádat, jestli je to i pro ten strom OK, jestli vás pozve k sobě domů. Takže já tady zkusím třeba takový jako krátký dialog. Možná to pro vás bude znít zvláštně, takhle poprvé něco takového udělat. Ale tím, že toto děláte, tak zaprvé projevujete respekt a úctu k té přírodě samotné. A zároveň se učíte i rozvoj respektu a úcty k sobě, k té své vnitřní krajině. Pro mě to v tuto chvíli úplně neklaplo. A tak pokračuji dál na své cestě a zkusím skontaktovat tady tento strom. A zdá se mi, že je dostatečně pevný a navíc krásně svítí na něj sluníčko. Takže jestli bych se mohla o něj chviličku opřít, tak 3 až 5 minutek. Jen opřít tu svoji páteř o ten jeho kmen. Tady po té hraně svoje tělo opřít. A jen si dovolit na nic nemyslet. A jen vnímat, jak se mohu opírat, jak to moje tělo je opřené o strom. Zkusit se trvat 3, takové minimálně 3 minuty a možná maximálně 5 minut v tom opření o strom a jenom vnímat to svoje tělo, jak se opírá o strom, který je pevný, který tady je. Takže si dejte ten čas, když si vyberete svůj strom, abyste mohli u něj spočinout, opřít svoje záda, svou páteř o něj a užít si ten společný okamžik. Možná ty 3 minuty jsou pro někoho dlouho, možná pro někoho vůbec ne, ale zkusme nejdřív ty 3 minuty. Já bych vás i velmi ráda podpořila v tom, jak jsem říkala v úvodu, že kouzlo této techniky je v jejím opakování, tak abyste každý den si zkusili udělat tento krátký prostor 3 až 5 minut a praktikovali tuto aktivitu.